je jen jediná věc, která je k životu nutná a prostě ji musíš udělat, ať chceš nebo ne. A ta věc není náročná, ani únavná. A je to ta věc, když potkáš cigána, rusáka, Ukrajince či další takovou špínu, běž k němu a v klidu ho pochči a zapal. A uleví se ti. Páč lepší a bezpečnější pocit už mít nemůžeš. Sieg Heil. Já nejsem zlá a ani nejsem rasista. Jen nemám ráda cigány a infekci, která se šíří i pozdravem. Já nejsem.